Drazí přátelé, zdravím vás u dalšího sledování na našem kanálu naší služby In His Love Ministries. Předtím, než s vámi budu sdílet to, co mi pán dal do srdce, bych chtěl, aby jsme se společně modlili. Pane, děkujeme ti za boží slovo, děkujeme ti za to, že můžeme společně studovat boží slovo, že společně můžeme jít do každého verše, který si pro nás připravil. A modlím se, aby dnešní den si nám zjevil svoje vůli, svoje plány, aby si nám zjevil svůj charakter a svoji lásku a taky, aby si nám možná zjevil trošičku nás samotné, aby jsme skrze tvoje slovo také poznali to, co ty si připravil pro naše životy a to, co děláš v našich životech. Ti děkujeme, že ty otevřeš naše duchovní uši a duchovní oči. Modlíme se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Takže ještě jednou vás vítám při sledování tohoto dalšího videa na našem kanálu, naší služby. A toto poselství, které bych s vámi chtěl sdílet, jsem nazval velmi jednoduše. Poselství milosti. Poselství milosti. Věřím, že je dobré čas od času si připomenout, o čem vlastně poselství milosti je. A já věřím, že Apoštol Pavel, on poselství milosti rozuměl velmi, velmi dobře a do hloubky, protože on ve svém životě zažil obrovskou milost, kdy vlastně z pronásledovatele církve, z pronásledovatele božího lidu, z toho, který chtěl vlastně uvrhovat lidi do vězení, a to i ženy a muže, z člověka, který asistoval při ukamenování jiného apoštola, z člověka, který byl schopný jít hodně daleko, aby zatknul křesťany, se stal milovník Pána Ježíše Krista a milovník jeho lidu. On měl boží milost zažitou ve svém srdci, měl ji vpálenou ve svém životě, ve svém srdci, jako pečeť. A já věřím, že když apoštol Pavel skrze Boží slovo s námi sdílí toto poselství milosti, že Duch Svatý se nás dotkne. A chtěl bych, abyste nechali jen tyto boží verše, biblické verše, toto boží slovo, abyste ho nechali obmít vaši duši. Každý, kdo budete poslouchat toto poselství, tak se posaďte, jako já teďka sedím tady na gaučí u nás v obývací místnosti a nechte Boží slovo, ať vás povzbudí, nechte Boží slovo, ať vám ukáže Boží záměry pro váš život, pro tento čas. Pojďme do Filipským první kapitoly a budu číst od verše 6 do verše 7. Takže Filipským první kapitola, verš 6 a 7. Jsem si jist, že ten, který ve vás začal dobré dílo, je dovede až do konce v den Ježíše Krista. Právě takto smýšlím o vás všech, protože mě nosíte v srdci. Vy všichni máte se mnou podíl na Boží milosti, jak v mém vězení, tak v obhajobě a potvrzování evangelia. Takže. Jiný překlad říká, jsem si jist, že ten, který ve vás začal dobré dílo, dovede až do dne Ježíše Krista. Vždyť právě tak smýšlím o vás všech, protože vás všechny mám v srdci jako spoluúčastníky milosti. Takže mně se líbí tenhle překlad, říká, že my jsme spoluúčastníci té milosti, na té milosti, společně s Pavlem. I když jsem ve vězení, zodpovídám se před soudem a obhajuji evangeliem. Tady vidíme, že Pavel jasně viděl, že obrácení těch bratrů a sester ve Filipech, té filipské církve, bylo opravdové. A z první ruky, on tedy říká, mohl dosvědčit ovoce ducha zjevené v jejich životech. Pavel si jejich obrácením nebyl jistý, protože přišli dopředu na výzvu nebo se modlili určitou modlitbu. Žádná z těchto věcí nemůže být tím stoprocentním důkazem toho, že jsme vydali svůj život Kristu, že jsme ho učinili naším pánem a mistrem a že jsme jeho následovníci, že jsme poslušní jeho slovu. Mnoho nábožensky orientujících lidí může dělat takové věci: můžou mluvit nádherně naučené modlitby před ostatními, můžou reagovat na výzvu. Otázka je, jak hluboko. Dovolili Bohu, aby skutečně se jich dotkl, jak jsou ochotní změnit své životy. A mně se líbí, že tady on říká, že to dobré dílo v nás započal Bůh sám. On začal to dobré dílo. Pán Bůh sám. To není naše, náš skutek. To není na něco, na co my bychom mohli být hrdí. To není naše zásluha. To je pánovo dílo v našich životech. Co ale člověk, který se opravdu nevydal pánu, nemůže dělat, jsme si řekli, že ti náboženští orientující lidé můžou hrát před druhými lidmi různé hry, můžou reagovat na výzvy jen tak na oko, protože všichni kolem nich nějakým způsobem reagují. Můžou se modlit krásně naučené modlitby, ale co nemůžou takový lidé dělat, co člověk, který se opravdu nevydal pánu, nemůže dělat, je věrné a poslouchejte dobře, silné chození duchem v duchu. Stracení a nábožensky orientující se lidé nemají možnost vyprodukovat ovoce ducha. Pouze ti, kteří se Opravdu v hloubce vydali dílu Božímu v jejich životě, kteří v poslušnosti Božímu slovu přijali moc Ducha Svatého, přijali přítomnost Ducha Svatého ve svém životě. Jen takový lidé jsou schopni vyprodukovat ovoce Ducha. Jinými slovy, člověk, který pouze Nábožensky jedná na venek před lidma, aby se líbil lidem, není schopný sám o sobě vyprodukovat ovoce Ducha Svatého. Křesťanský život je úzká cesta, která by měla být plná správného ovoce, podpořeného životem na skále. Pojďme do Matouše 7. kapitoly a budu číst od verše 13 do verše 28. Ta kapitola se jmenuje Poznáte je po ovoci. Vcházejte těsnou branou. Prostorná brána a široká cesta vede do záhuby. A kde kdo tudy kráčí? Těsná brána a úzká cesta však vede k životu a málo kdo ji nachází. Wow, tady pán říká, že máme vcházet těsnou branou. My nemůžeme si na zádech nést batoh, velký batoh na zádech, hořkostí, neodpuštění, zklamání, vzdoru, nějakých sobeckých ambicí. Musíme to všechno odhodit, protože ta cesta, ta průrova je těsná, je úzká. Úzká cesta vede k životu, ale málo kdo ji nachází. Málo kdo je ochotný se vzdát starého životního stylu, málo kdo je ochotný se vzdát toho, jakým způsobem operoval, málo kdo je ochotný zemřít sám sobě, ale to je přesně to, co tady pán říká, že máme udělat. A pak pokračuje ve verši 15: Dávejte si pozor na falešné proroky, kteří k vám přichází v ovčím rouše, ale uvnitř, poslouchejte dobře, uvnitř jsou to draví vlci. Jinými slovy, oni vypadají hezcí na venek. Oni působí hezky, přátelsky, možná dokonce zbožně. Možná jsou schopni vyprodukovat náboženské fráze. Možná jsou schopni vytrhávat různé biblické verše v kontextu. A častokrát právě tito lidé používají biblické verše jako zbraň proti ostatním věřícím. Místo, aby ostatní věřící ochraňovali, protože boží slovo je meč a my tím mečem máme chránit sebe a druhé bratry a sestry, tak oni používají to boží slovo naopak, aby píchali do druhých lidí, aby útočili do druhých lidí, protože oni neumí boží slovo používat v lásce a v milosedenství. Oni ho používají pouze, když se jim to hodí. A on tady říká, poznáte je po jejich ovoci sklízej se snad hrozný strní a fíky z bodláčí, tak tedy každý dobrý strom nese dobré ovoce a špatný strom nese zlé ovoce. Špatný strom nese zlé ovoce. Jak poznáte lidi, kteří jsou pouze náboženští na venek? Podle toho, jaké produkují ovoce, co vychází z jejich života. Dobrý strom nemůže nést zlé ovoce, stejně jako špatný strom nemůže nést dobré ovoce. Každý strom, který nenese dobré ovoce, bývá vyťat a vhozen do ohně. A tak, tedy poznáte, je po jejich ovoci. Jak poznáme to, že se někdo opravdu obrátil, že někdo opravdu chodí s pánem Ježíšem, že je opravdový následovník pána Ježíše? Poznáme to po ovoci, po tom, jaké ovoce život toho člověka produkuje. Slova v tomhle případě nejsou důležitá, Důležité jsou skutky. Po té, co jsme zachráněni milostí, neskrze za naše skutky, by ale naše víra, naše proměna, ta změna, měla být právě vidět v tom, jaké ovoce produkuje naš život. A pak tady pokračuje ve verši 21. Ne každý, kdo mi říká pane, pane, vejde do nemeského království, ale ten, kdo koná vůli mého Otce v nemesích. Takže nestačí pouze říkat pane, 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 pane. Ale je potřeba konat vůli, žít podle božího slova, být poslušný božímu slovu. Pokud boží slovo říká, nepomlouvej, nemluv špatně o druhých, proč to děláš? Seš neposlušný vědomně božímu slovu. A proč vy ostatní se schromažďujete a mluvíte za zády proti druhým lidem? Proč nepřeješ druhému člověku, aby se měl dobře? Proč se nemodlíš za požehnání pro druhého? Když víš, že boží slovo tě k tomu jasně nabádá. No protože náboženští lidé nejsou schopni žít v poslušnosti božímu slovu. A proto nejsou schopni vyprodukovat ovoce lásky, ovoce slitování, ovoce odpuštění. Oni odpouští jen tak na oko, ale uvnitř nejsou schopni odpustit. Jak tady Ježíš říká, že ti je, Falešní učitelé, falešní proroci, oni vypadají hezcí na venek, ale uvnitř říká, jsou jako draví vlci, draví vlk, tě přichází rozsápat na kusy. Takže oni, když jsou někde kolem lidí, kteří chodí duchem, kteří chtějí následovat boží slovo, Tito náboženští lidé, jejich tendence je, že takového člověka chtějí rozsápat na kusy rozsekat na cimpr mluví proti němu, ničí jeho pověst, lžou o těch lidech, nazývají dokonce falešnými proroky. Ale pravda je taková, že oni sami ví, kde stojí před Bohem. My potřebujeme svoje srdce neustále hlídat. Neustále potřebujeme říct, pane, spytu mé srdce. Mluv, pane, ke mně, jestli něco nečistého v mém srdci. Pane, já to vyznávám, já s tím budu jednat. Ty potřebuješ jednat s těma věcma, církev potřebuje se probudit. Jak je možné, že máme v církvech Božích, ve sborech, lidi, kteří chodí vědomě ve spouře? Otevřené cizoložství byste netolerovali, ale tolerujete v spouru proti druhým lidem, v spouru proti Bohu, tvr tolerujete tvrdohlavost, to tolerujete, že lidé se nechtějí změnit. A pak tedy říká, Mnozí mi v onen den řeknou, pane, pane, co pak jsme ve tvém jménu neprorokovali? Nevymítali jsme ve tvém jménu démony? Nedělali jsme ve tvém jménu mnoho zázraků? A tehdy jim jasně řeknu, nikdy jsem vás neznal. Odejděte ode mě vy, kdo pácháte zlo. Takže je důležité, aby pán nás znal. Aby my jsme znali pána, aby jsme slyšeli jeho hlas. Když on k nám mluví, my nemůžeme žít jenom na venek před lidma a, a uvnitř schovávat to, jak jsme na tom. Potřebujeme jít do hloubky a jedna z věc má v našem životě do hloubky. A církev dlouho přehlížela tento stav mnoha lidí a dokonce mnoha vůdců. A je na čase, aby jsme skutečně si řekli, jak na tom opravdu lidé jsou kolem nás, aby se začalo opravdu lidem sloužit v lásce boží, aby se také začalo lidem říkat, co by měli změnit. Víte, já když jsem se snažil sloužit pár lidem v poslední době, tak když se ukázalo, že vlastně oni žijou ve vzpouře a nejsou ochotní změnit své životy, a když jsem je v lásce vedl do pokání, oni se otočili proti mně, oni si mě Okamžitě zablokovali od přátelství. A pak jsem se dozvěděl, že chodí kolem a říkají o mně, že jsem falešný prorok. Protože jsem chtěl je povzbudit, aby jednali s těmi věcmi, protože Duch Svatý mi ukázal, že jsou určité věci, s kterými nejednají. Hlavně tam bylo velké neodpuštění v životě mnohých. Byla tam hořkost proti druhým lidem. Byla tam touha manipulovat a kontrolovat. A tito lidé nebyli schopni a ochotni s těmi věcmi jednat. A nakonec já jsem skončil jako falešný prorok, obviněný a teď tito lidé chodí kolem a mluví proti mně a říkají lži o mně, říkají věci o mně. Jenom proto, že jsem v lásce je chtěl vést před pána a pomoci jim jednat s těmi věcmi. Každý, kdo slyší tato má slova a plní je, to znamená každý, kdo je poslušný božímu slovu, bude podobný moudrému muži, který postavil svůj dům na skále. Pak padl léšť přišly záplavy, strhly se výchřice a udeřili na ten dům. Ale ten nespadl, protože byl založen na skále. Na čem stojí tvůj dům? Na jakém základě? Každý, každý kdo slyší tato má slova a neplní je, každý, kdo je neposlušný božímu slovu, bude však podobný bláznů a možná i té bláznivé paně, my víme příběh na jiném místě o, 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 deseti bláznivých, o deseti panách a pět z nich byly bláznivé. A on tady říká, ten člověk je podobný bláznu, který svůj dům postavil na písku. Pak padl déšť, přišly záplavy, strhly se vychřice a udeřili na ten dům. A ten spadl a jeho pád byl hrozný. Když Ježíš dokončil tuto řeč, zástupy žasly nad jeho učením. Oni byli šokováni, když slyšeli toto vyučování. Učil je totiž jako ten, kdo má zmocnění a ne jako znalci písma. Že pán Ježíš říká, přijdou bouře, přijdou přívaly, přijdou záplavy, ale pokud tvůj dům stojí na pevném základě, tak tě, tě, tebou nic neotřese. Tak tím projdeš. Pán nám neříká, že nebudeme procházet vychřicema a bouřema života. Ale On nám zeslibuje, že když přijdou do našich životů a my budeme postaveni na základě Božího slova, nejenom na tom, co nám říkají lidé, nejenom na tom, co se vyučuje někde, Potřebuješ být ustanovený v božím slově. Potřebuješ být zakořeněný v božím slově. Nemůžeš pořád jenom citovat nějaké pastory a kazatele. Já se s tím setkávám znovu a znovu. Tam ten pastor říká, tento kazatel. A pořád citují nějaké člověka. A když se jich pak zeptám na boží slovo, oni ani neznají boží slovo mnozí. A to jsou lidi, kteří jsou třeba 20 let ve zborech církvy. Já se setkávám s mnoha lidma, kteří všude byli Všechno znají, všechno slyšeli, všechny knihy jsem přečetl, všechny konference jsem vymetl, nebo vymetla, všechno znám. A když se jich zeptám na nějaký verš a jak by ho aplikovali, tak ani nejsou schopni mi odpovědět. A to neříkám, abych někoho odsoudil, naopak, to říkám s těžkým srdcem. Ve, už říkám to se srdcem plným lásky, protože toužím vidět tyto lidi změněné. Vidět, vidět je, že jejich život roste. Mnoho lidí vzdoruje tomu duchovnímu procesu, tomu učednictví. Oni nezažívají duchovní růst. Před nějakou dobou se na mě obrátila jedna moje příbuzná mladá a ptala se mi: Stando, jak je možné, že jsou lidi v českých církvích, kteří jsou tam 20 let a já nevidím žádný duchovní růst v jejich životě? Žádnou změnu? A já jsem mi řekl, protože oni se nepoddali pod mocnou ruku Boží. Oni se nepodali pod výchovu božího slova, pod disciplínu. V angličtině slovo učedník, disciple, je od, odvozené od slova disciplína. My máme chodit v disciplíně. Máme disciplinovat svoje pudy, svoje emoce. Když chceš vybouchnout někde na někoho, když chceš zautočit, když chceš pomlouvat, když chceš říkat nějaké věci, disciplinuj sám sebe, mlč. Mlčeti je někdy lepší, Někdy je lepší, když neříkáme nic. Takže potřebujeme disciplínu. A tito to lidé ne, nedisciplinovali své, své, své tělo, své staré myšlení, Tito lidé nezemřeli starému myšlení a oni nejednali do hloubky s těmi věcmi v jejich srdcích. Oni opravdu neopustili ten starý způsob myšlení. Oni opravdu neodpustili a je důležité s těma věcmi jedna do hloubky. A pak můžeme přicházet před pána a, a naslouchat jeho hlasu a nechat ho, aby nás proměňoval. My potřebujeme duchovní růst. My nemůžeme pořád jenom chodit 20 let a vysedět si to tam na židličkách někde každou neděli. Bratře a sestro, ty jsi byl povolaný, ty jsi byla povolaná, aby si rostla v Bohu, v pánu. Aby si z pozice toho, kdy poznáváš Boží slovo, se dostal do pozice, dostala do pozice, kdy začínáš sloužit lidem, ale ty neskončíš ani u služby. Bůh chce, aby jsme se stali vůdcema, aby jsme vedli druhé lidi. Takže o čem tady pán Ježíš mluví v tom Matoušovi v té sedmé kapitole, když tady mluví o tom ovoci, že poznáte je podle ovoce. Ovoce je životní styl, to je, jak každý člověk žije každý den. To je, jak se chováš, když tě nikdo nevidí. Jaké věci říkáš, jaké myšlenky. Necháváš svůj mysl, aby prostě si přemýšlel o těch věcech. Jak se chováš s druhým lidem, jakým způsobem žiješ. Takže jaké ovoce produkuje tvůj život. My jsme povoláni pánem, aby jsme žili život skrze moc Božího ducha. Aby jsme chodili Božím duchem, aby aby náš život produkoval ovoce Božího ducha. Pojďme se podívat do Galackým, 5. kapitoly. A zde Apoštol Pavel mluví o e, ovoci ducha, také tady mluví o skutcích těla. Takže Galackým 5 a budu číst od verše 13. Vy jste byli povoláni ke svobodě, bratří. Takže to je důležité. Všichni jsme povoláni ke svobodě, ne k otroctví. Nemáme otročit žádnému člověku. Nemáme otročit hříchu. Nemáme otročit našim vášním a pudům. Máme být svobodní v Pánu Ježíši. Sestro, bratře, jsi povolaný ke svobodě, ale k té opravdové svobodě. Říká tady, nemějte svobodu za příležitost k prosazování sebe ale služte v lásce jedni druhým. Vždyť celý zákon je schrnut v jednom slově. Milovat ti budeš bližního svého jako sebe samého. Jestliže však jeden druhého koušete a požíráte, jestliže, až to přeštu znovu, však jeden druhého koušete jako ta dravá zvěř, ty draví vlci, snažíte se druhé rozsápat. Dejte si pozor, abyste se navzájem nezahubili. A to je smutný fakt. Se děje v mnoha sborech a nikdo s tím nejedná. Že se tam lidé žerou a požírají jeden s druhým. A my se pak divíme, že pán neposílá lidi do takového společenství, že takové společenství nezažívá duchovní růst. A jak by mohlo, když se tam jeden s druhým ti lidé jenom požírají a žerou, bojují proti sobě, jeden proti druhému. Já se omlouvám, že o těchto věcech mluvím, ale víte co? Já jsem si sundal rukavičky, ty pomyslné rukavice. Je čas, aby jsme mluvili o věcech, aby jsme nazývali věci pravým jménem, protože jinak nikdy nebudeme schopni s těmi věcmi jednat do hloubky. Takže to je důvod, proč mnoho společenství nezažívá růst početní, proč pán nepřidává lidi. On nepošle zdravé rybičky do znečištěného rybníku, to by nikdo z vás neudělal, kdo jste rybáři, abyste vysadili ryby do nějakého chemicky znečištěného rybníku. Naopak, byste se snažili zachránit je z toho rybníku. A Bůh tak to přemýšlí. Pokud církev je znečištěná světským myšlením, tělesným myšlením, tím, že lidé se požírají jeden s druhým, tím, že církvé zbory jsou vedené falešnými učiteli, tím, že mnoho lidí má jenom náboženskost navenek, ale uvnitř nejednají s věcmi. Bůh nemůže do takového prostředí poslat lidi, aby se obrátili. Takže pamatujme si, Bůh bude vždycky začínat s tím čištěním svého domu před tím, než přinese ty rybičky, ty ryby, aby mohli tam přijít. Bůh pouze vysadí ty kapry do, do čistého rybníka. To je boží princip. A on tady říká, chci říct si, žijte z moci Božího ducha, takže já vám to také říkám, tak jako Apoštol Pavel. Žijte z moci Božího ducha a nepodlehnete tomu, k čemu vás stíhne vaše přirozenost a tělesnost. Víte, proč mnoho lidí v Božích zborech tíhnou k tělesnosti a přirozenosti, a k manipulaci a kontrole a že se žerou mezi sebou, protože nežijou z moci Božího ducha, nepoddali se Božímu duchu, žijou jenom z těla. A pak pokračuje ve verši 17. Touhy lidské přirozenosti nebo tělesnosti směřují proti duchu Božímu. Wow! A Boží duch proti ním. Takže vidíte, ti, co žijí jenom z přirozeného myšlení tělesně, a žerou se a požírají jeden z druhým tak takový e, životní styl je vlastně v rozporu s božím vedením, s boží mocí, je proti božímu duchu. Doslova aktivně bych řekl, bojuje proti božímu duchu. Takže Bůh pouze bude posílat lidi, aby se obrátili do míst, kde jsou lidé poddani božímu duchu, a ne kde jsou poddani svým tělesným chtíčům, kde bojují a soupeří jeden s druhým. On no tady říká: Jde tu o naprostý protiklad, takže děláte to, co dělat nechcete. Dáte-li se však vést Božím duchem, nejste už pod zákonem, verš 18. A pak tady pokračuje, a to pokračování má název v té kapitole Špatné ovoce. Takže on tady nejdřív pokládá tenhle základ, a pak pokračuje v Galackém 5.19. Jaké jsou tedy ty projevy té lidské přirozenosti, tělesnosti? On tady o nich mluví, ale nejdřív tady říká ve verši 19, projevy lidské přirozenosti, tělesnosti jsou zřejmé. A tohle je důležité, abych se tady zastavil u toho. Nemilte se. Když přijde člověk, který chodí opravdu duchem, který má rozlišení ducha do společenství, kde lidé žijí jenom podle těch přirozeností, podle těch tělesných pudů, tak to okamžitě rozpozná. Dvě minuty, jedna minuta. A člověk, který veden duchem, ví, že přišel do místa, kde lidé nejsou podáni Duchu Božímu. Je to zřejmé. Tady Apoštol Pavel říká: Bylo to mně zřejmé, je mi to zřejmé a bude to zřejmé i vám, pokud jste vedeni Božím Duchem. Že můžou se ti lidé snažit schovávat za liturgii, za hezké věci, hezké oblečení, jakoby navenek hezké chování, ale jakmile tam jste několik minut začnete vnímat, že tam není něco v pořádku v duchu, a uvědomíte si rychle, co se tam děje, jaká tam je atmosféra, situace. A pak pokračuje, říká, ty projevy té lidské přirozenosti jsou zřejmé, patří sem smilstvo, nečistota, nestydatost, modlářství, čarování, nepřátelství, svádlivost, svádlivost, wow, svádlivost je tady mezi nestydatostí a modlářstvím, nevraživost, zloba, soupeřivost, roztržky a sekty, závidění, opilství, obžerství a další podobné věci. Varuji vás, jak už jsem vám říkal, ti, kdo tohle dělají, nebudou mít podíl na božím království. Tady je důrazné varování od Apoštola Pavla. Dejte si pozor na tyto věci. Takže tady mluví o smilstvu. A já jsem si tady k tomu teďka napsal z různých slovníků různá vyjádření. Takže pod pojmem smilstvo, řecky porneia, latinsky luxuria, se rozumí mimo manželský pohlavní styk. Takže smilstvo je vlastně pohlavní styk mimo manželství. Bible velmi jasně zakazuje smilstvo, smilnění, ale také máme tady určitou paralelu, kdy se mluví o uctívání jiných bohů, falešných bohů, model, tak Bible také o tom mluví a zakazuje smilnění s cizími bohy, které považuje za modlářství. Takže v tom případě, kdy o tom mluví tady Pavel, on tady mluví, mluví o tom, že tento hřích má význam odpovídající nezvládanému chtíči a zvrhlosti to smilstvo. Takže v tom kontextu, o kterém tady Apoštol Pavel mluví. Nezvládaných tíč a zvrhlost. Další věc, kterou tady zmiňuje, je nečistota. A já jsem si tady napsal, se mi to líbí, někde jsem to našel, tak jsem si to tady k tomu napsal. Jako nelíbí se mi to, že bych z toho byl nadšený, ale líbí se mi to vyjádření, které tady použili o nečistotě. Hřích nečistoty se nezdá ve svých počátcích ohavný, a smrtelně jedovatý. Přibližuje se k nám v podobě krásy, souměrnosti a kouzelného původu. Půvabu, když tam je to, to pokušení, tak to vždycky vypadá hezky na venek. Není v ním nic odpuzujícího. Satan přiodívá svou bohyni rozkoše jako anděla lásky a toto její vzezření už oklamalo i nejsilnější muže. Takže je důležité, aby jsme se neotevírali žádným nečistým myšlenkám. To neznamená, že pokušení nepřichází do naší mysli, ale je důležité, aby jsme nenechali ty myšlenky, které nám přichází, to pokušení, aby si, aby si ne, ne, se neuhnízdili v našem životě, v naší mysli. Je důležité okamžitě odhánět, jednat s nimi. Někdo řekl, že... Negativní nečisté myšlenky jsou jako ptáci, kteří se vznášejí nad naší hlavou a oni se snaží uhnízdit na naší hlavě, naší mysli, a my musíme tam stát s tou puškou Božího slova, s tou puškou modlitby a jakmile nějaká taková věc přichází blízko, tak ji odstřelit. Puch, puch. A řekl bych, že mnoho lidí má možnost si takhle zastřílet každý den svého života. A je důležité, aby jsme to dělali. Mluví tady o nestydatosti. Nestydatost je jakoby hanebný, drzí, bez studu. Mnoho lidí nemá žádný stud, nestydí se. Mluví tady o modlářství, že to je projev tělesnosti. Projev eh, vlastně lidské tělesnosti. Co je modloslužba? Modloslužba též idola, idolatrie, z řeckého idolatria, ten význam je služba obrazům, podle některých názorů je slovo odvozeno z hebrejštiny. Je to projevování náboženské úcty modlám, fyzickým předmětům, například sochám, obrazům, symbolům. Je to jednání, při němž člověk uctívá tvora nebo předmět místo Boha a klaní se mu, spočívá to ve zbošťování toho, co Bůh není je zásadně odmítána s odvoláním na první přikázání víry věděného Boha, modloslužba, které vyžaduje od člověka, aby nevěřil jiným Bohům, kromě Boha a neuctíval je. Takže v podstatě cokoliv se ti stává Bohem ve tvém životě, cokoliv, co jsi dal na první místo, před svoji poslušnost Božímu slovu, před tvůj vztah s Bohem, se ti může stát modlou. A potřebuješ to vyznat. Dokonce i člověk se ti může stát modlou. Tvor se ti může stát modlou. Různé věci se ti můžou stát modlou. Dokonce aktivity se ti můžou stát modlou. Pak tady další věc, kterou zmiňuje, je čarování nebo čarodějnictví. A toto je velký problém v dnešních církvích a zborech, že tam je tolerováno čarodějnictví. Nemluvíme tady o čarodějnictví jako pouze o čtení z karet nebo předpovídání budoucnosti, Čarodějnictví je především vzpoura proti Bohu. Je to snaha ovlivnit druhé lidi skrze jiného ducha, než skrze ducha svatého. Takže ti lidé, kteří chodí v čarodějnictví, kteří se snaží manipulací ovlivnit druhé lidi, oni používají takzvanou metodu cukru a byče. Nejdřív se snaží vloudit se do tvé přítomnosti, jakože tě pochlebujou a mluví o tobě hezky, ale, ale vlastně jej, jejich záměr od začátku je, aby tě ovládli, aby tě manipulovali, kontrolovali. A často právě lidé, kteří jsou pod tímhle duchem a kteří operují v čarodějnictví, oni se snaží vloudit do přítomnosti vůdců ve zborech, do přítomnosti těch, kteří jsou povoláni Bohem, pomazaných Božích, těch, kteří jsou prostě operují v pomazání Božím. A záměrem těchto lidí nebo těch duchovních mocností, které operují skrze ně je, aby vlastně vysáli to pomazání z toho pomazaného a aby zničili to boží dílo. A když nemůžou se dostat k tomu člověku skrze to cukrování, ty hezké řečičky, ta metoda cukru, tak pak používají metodu byče, začnou toho člověka obvinovat, začnou o něm lhát, začnou si vymýšlet. Mně se stalo teďka před nějakou dobou, když jsem se snažil pastorovat jednoho člověka, který velmi jasně operuje v tomto duchu, tak nejdřív mi bylo jako řečeno, že jsem úžasný, pomazaný, požehnaný bratr. A když jsem se nenechal kontrolovat, když jsem si stál na svým, když jsem si držel ty hranice zdravě, tak mi najednou začaly přicházet zprávy, že se chovám zlé, že jsem zlý, že jsem zvýšil hlas, že dělám různé věci, které bych neměl. A, a bylo to takové to, OK, ty se mi nepoddal, když jsem prostě k tobě mluvil, mluvila hezky, tak přicházím z odsuzování. Metoda cukru a biče. A vy, co prostě víte, že s tím máte problém? Potřebujete skutečně z toho činit pokání? Potřebujete přestat se snažit manipulovat lidi do toho, aby činili vaši vůli? Naopak, vy se potřebujete podat Boží vůli. A, a co bych řekl ve službách, ve zborech, že církve by měly přestat tolerovat čarodějnictví takových takzvaných v úvozovkách vážených členů těch sborů. A mělo by se o těchto věcech jasně a otevřeně mluvit. Takže nenechme se ovládat čarodějnictvím. Víte, mám zkušenost, že mnoho lidí se mě snažilo ovládat, manipulovat, kontrolovat. A když jsem se nenechal, tak se poté přešlo do druhé fáze. Oni přišli z té první fáze, když mě nemohli kontrolovat přímo, do té druhé fáze, když se snažili kontrolovat názory druhých lidí o mě. Víte, bratři a sestry, pokud mě chcete poznat, musíte si udělat čas a budovat vztah se mnou. Když mě neznáte, nevíte, co jsem za člověka, nevíte, co je opravdu ve mém, v mém srdci, nemůžete jen tak chodit kolem a rozšiřovat věci o mě, které jsou nepravdivé. A stejně já nemůžu dělat to samé o komkoliv jiném. Takže když k vám někdo přijde a bude se snažit očernovat někoho, neposlouchejte toho člověka, napomeňte toho člověka. Řekněte, já nebudu poslouchat, když ten člověk, který není v jeho nepřítomnosti, žádné věci o něm. Ty bys měl činit nebo měla činit pokání z toho. Takže když vás nemůžou kontrolovat, budou se snažit kontrolovat to, co si druzí lidé o vás myslí. A jak nad tím zvítězit? Za prvé, nenechat se kontrolovat, nastavit si zdravé hranice. A za druhé, když nás někdo pomlouvá, mluví o nás, kdo se snažil nás kontrolovat, teď se snaží kontrolovat ten tok toho myšlení o nás, no tak prostě se nestaram o to, co o mě tito lidé říkají. A tím pádem vlastně ztrácejí moc nade mnou. Místo toho, vyhlašuju, co o mě říká Boží slovo a věřím tomu, co říká Boží slovo, ne co o mě říká člověk, který operuje pod čarodějnictvím. Takže čarování čarodějnictví je velký problém a je potřeba, aby se s tím jednalo otevřeně, nebojácně, aby se to konfrontovalo. Další věc, o které tady apoštol Pavel mluví, je nepřátelství. A napsal jsem si tady k tomu toto. Přirozené nepřátelství či přirození nepřátelé je pojem používaný při popisu vztahu mezi lidmi a strukturami lidské společnosti. Obecně označuje, že nějaká entita je ze své hluboké přirozenosti nepřítelem druhé entity. Odkazované nepřátelství tedy není dočasný spor založen na nějakém náhodném, dočasném nebo nepodstatném střetu v zájmu těchto entit, těchto skupin nebo těchto lidí. Ale na jejich základních vlastnostech je postaven a z nich plynoucích dlouhodobých záměrech. Takže jinými slovy, je mnoho lidí, kteří neumí vycházet s druhými lidmi, kteří kamkoliv přijdou, okamžitě vidí v každém nepřítele a okamžitě jsou v opozici a jsou ve stavu nepřátelství. Víte, my máme chodit s každým v pokoji, pokud to záleží na nás, ale pokud někdo. Vyloženě se postaví do pozice otevřeného nepřátelství vůči nám, máme odpustit tomu člověku, žehnat mu, propustit ho, nechat, ať pán s ním jedná, ale nezabývat se tím člověkem. A takový člověk, který takto operuje, by vůbec neměl mít šanci, jako ve zborech nebo v božích církvích, mít možnost nějakého vůdčího postavení. Jsem někdy překvapený, že lidé, kteří takto operují, tak mají vůdčí prostě pozice v různých církvích. A podle mě to je právě proto, že tam je nedostatek rozlišení a možná je tam nepoddajnost duchu božímu. Takže tyto věci jsou přehlížené a tolerované. Protože ti lidé sami, kteří vedou ty zbory, je vlastně duchovně nevidí, nejsou schopni rozlišit ve svých životech a v životech ostatních lidí. Další věc, o které tady apoštol pa, pa, Pavel mluví, je svádlivost. Někdo, kdo vylova, vyvolává sváry mezi lidmi, spory mezi lidmi. Znám mnoho takových lidí, s kterými i po jedné větě se dostanete do sporu, on vás začne okamžitě s váma se hádat a dohadovat. Takové lidi si držím hodně daleko od těla. S takovými lidmi je těžké vít, já se modlím za ně, ale kdykoliv s takovými lidmi se setkáte, tak vás to stojí spoustu úsilí a sil, a oni vlastně vysávají energii z vašeho života, takový lidé. Nevraživost. Vychází to ze slova vraždit, být nepřítelem, škodit. Je mnoho lidí, kteří škodí. Všimněte si, on tady mluví do uvnitř božího lidu. Svárliví lidé, nevraživí lidé, ti, kteří škodí. Tohle to je tak smutné konstatování, že my tady mluvíme o situaci, která je tady popsaná, se děje uvnitř božích církví. Otázka je, do, do jakého bodu jsou to vlastně ještě boží církve, pokud tam takovéhle chování je tolerováno. Další takové věci, o kterých tady mluví, je zloba, soupeřivost, roztržky, sekty, závist, závidění, opilství a obžerství. Závidění to je taky velký problém v mnoha sborech, mnoha místech, mezi mnoha takzvanými věřícími. Závist. Závidí jeden druhému. Dokonce některé lidi závidí službu jeden druhému. Že ten má službu, ten káže a, o, a nemůžu dělat to, co on dělá. To jsou všechno skutky a projevy těla. A když někoho vidím, že takhle operuje a často ti, co závidí, tak strhávají druhý dolů. Oni se nemůžou radovat z úspěchu druhých lidí. A vždycky mluví proti ním, vždycky reptají. Vždycky je strhávají nějak. Ty třeba máš nějaký úžasný kázání někde a oni si na tom najdou nějakou chybičku, něco si řekl špatně. Mně se stalo jednou, že jsem kázal o Samsonovi a já jsem viděl přesně, o čem mám kázat. Viděl jsem, jak mě duch boží vedl. A pak, když skončilo to schromáždění, tak tam jeden bratr přišel a on byl starší toho sboru. A on mi vyčinil za to, že jsem zapomněl zmínit, že Samsonovi znovu začaly růst vlasy. A pro mě to byl v ten okamžik, Kontextu toho mého kázání nepodstatný prvek, ale pro něj to byla ta důležitá věc a pro něj byl problém to, co jsem nezmínil. No ono se to stane mnohokrát. I v tomto, v tomto slově, které s vámi sdílím, pravděpodobně nezmíním spoustu věcí, které byste chtěli, abych zmínil. S vám za to předem omlouvám, ale chci vám říct, takhle komunikuju, protože takhle mě vede duch boží a pokud ty vnímáš, že bys měl komunikovat možná o těch stejných věcech, Trošku jiným způsobem máš možnost založit si svůj YouTube kanál, udělat to veřejně, tak jak to mám já, a můžeš to sdílet s ostatními lidmi. Takže nezaměřuj se na to, že naopak někam chodíš a, a kritizuješ druhý lidi a hledáš chyby, protože tam je tak trošku závis možná, a ty nejsi jenom ochotný si to přiznat. Nevím, s čím máš problém, nevím, s čím mají ti lidé problém, kteří jenom neustále kritizují a hledají chyby a strhávají dolů ale možná je na čase, aby si svůj vlastní názor podrobil té veřejné aréně a zřídil si kanál a, a svoje prostě myšlenky veřejně vysílal do světa a nechal lidi prostě, ať se k tomu vyjadřujou. Ono je odvážný kritizovat, když neděláš nic, jakmile děláš, dělat než dělá něco, no tak samozřejmě ti, co dělají něco, budou dělat chyby. Jednou něco řeknou nebo neřeknou, možná něco udělají špatně, řeknou špatně. To se stává, když neděláš nic, nebudeš dělat žádný chyby a pak je jednoduchý jenom se zaměřovat na druhé lidi. Takže křesťanský život začíná pokáním z našich hříchů a vyznáním Pána Ježíše jako spasitele Pána. Pokud víš, že máš s těmahle věcma, které jsem tady zmínil, jo, s těmito projevy lidské tělesnosti, skutky těla, problém, potřebuješ přijít před Pána právě teď činit pokání, vyznat tyto věci. A nebo jestli máš tam někde nějakého bratra nebo sestru, modli se s nima, vyznej jim to, komunikuj s nima o tom. To já taky vyznávám spoustu věcí, s kterými jsem měl problém. Římanům 10, 9, 10 říká, vyznášli svými ústy, že Ježíš je pán a uvěříš v srdci, že ho Bůh zkřísil z mrtvých, budeš spasen. Víra v srdci vede ke spravedlnosti, vyznání ústy pak vede ke spásě. Víte, křesťanství je víra, která je založena na vyznávání, mluvení. My potřebujeme ty věci přinést do světla. Věci, které jsou uvnitř v nás, věci, které jsou skryté. My potřebujeme říct na venek, vyznat je, vyznat je do světla, mluvit je. A tady my vidíme, že vyznáváme Pána, protože věříme ve svém srdci že to, co Bůh Pán nám mluví, nám zjevuje skrze Božího ducha, tak my pak potřebujeme vyznat, jednat s těmi věcmi. Takže vyznaj ty věci, pokud s nimi máš problém. Ale nestačí jenom vyznat, potřebuješ je také opustit ty věci. Přestat je dělat ty věci. Přestat žít ty věci. Takže vyznat a opustit. A v tom ti právě pomáhá moc Božího ducha. Protože my sami o sobě nejsme schopni přines osvobození sami sobě, právě duch boží nám pomáhá v tom procesu, když my spolupracujeme, když my jsme ochotní jednat s těmi věcmi. Když nejsi ochotný nebo ochotná jednat s těmi věcmi, vyznat je, říct, mám s těmi věcmi problém, když se pořád jenom vytáčíš a omlouváš, tak ti ani Bůh nemůže v těch věcech pomoci. I když ti chce pomoci, i když tě chce osvobodit. Protože to je plán pro náš život, aby jsme byli svobodní a osvobození. Takže tady zastavím a skončím první lekci našeho vyučování poselství o milosti. Nezapomeňme, že jsme pořád v poselství o milosti, ale důležité mluvit o všech těchto věcech. Aby jsme věděli, jakou máme obrovskou milost. Aby jsme věděli, jak Bůh nás moc miluje. Kolik nám Bůh vlastně, jak nám Bůh pomáhá v každé oblasti našeho života. Takže než budeme pokračovat dál, tak se pojďme modlit. Pak ukončím tuto lekci a začneme druhou lekci. Pane, my ti děkujeme, že nám zjevuješ, co od nás opravdu očekáváš, že nám mluvíš Boží slovo do našich situací, do našich srdcí. A my se modlíme, pane, abys nám pomohl, abys nás osvobodil v oblastech, kde potřebujeme osvobození. Já se modlím za každého, pane, kdo sleduje toto video, aby z upřímnosti srdce přišel k tobě. Já se modlím, aby si k ním mluvil právě teď, Duchu Svatý. Projdi se životem každého z nás i mým osobním životem. Pane, my spytujeme svá srdce. Pane, přijď do našich srdcí a spytuje. Zjev nám věci, které potřebujeme s nimi jednat. A tady jsme, pane. A my voláme, že my tě potřebujeme. My známe svoji potřebu, tebe, pane. My tě potřebujeme. Já se modlím taky za církev Boží, aby si dal opravdovou smělost vůdcům v církvích jednat s těmito věcmi. Aby se si jich dotkl. Aby si dal nekompromisnost v lásce a ve zvěstování Božího slova vůdcům v církvích. A já žehnám každému člověku, který sleduje toto video. Modlím se, aby si jim dal poznat svoji lásku a své milosedenství. Víte požehnání ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Amen. Takže ukončím tuto lekci a budeme pokračovat druhé lekci.